Dámy a pánové, naším dalším hostem je Elena Gorolová. Paní Elena Gorolová je v seznamu sta nejvýznamnějších a nejvlivnějších nebo nejinspirativnějších žen světa, který vytváří britská stanice BBC. Je jedinou Češkou, která tam je, a můžeme být rádi, že tam nějakou českou ženu, dámu bych řekl, na tomu se bojím, máme. Děkuji. To zdůvodnění na to udělení. Toho místa v těch 100 nejvýznamnějších ze strany BBC je váš boj proti. Nebo no, vy to budete vědět přesněji než já. Takže boj proti nedobrovolné sterilizaci. Boj proti nedobrovolné sterilizaci a návrat ústavních dětí. Tak to už je mimo, protože to je moje práce, kterou vlastně dělám a ohledně nedobrovolné sterilizace dělám dobrovolně. Aha, takže tam je rozdíl. To mě je no, tak to, to takový rozdíl. Ale oni to tam mají napsané oboje. Mají napsané oboje, protože pracují. Pracuji vlastně s rodinami, s dětmi, okay. pracuji jako terénní pracovnice ve vzájemném soužití v Ostravě, Aha. takže to je trošku rozdílné. Je rozdílné. A věnuju se vlastně té nedobrovolné sterilizaci, protože mě to bylo provedeno v roce 1990. Já vím, tak to byl asi ještě dozvuk té minulosti, ne? Určitě ano, byl to takový a, dozvuk. A to tedy s dovolením je asi trauma, který si těžko umím představit. Tak trauma to bude na celý život. Celý život, jo? Určitě, protože máme dva syny, máme je krásné s manželem ty dva syny, dělají mi samou radost, mm. ale vždycky jsme chtěli holčičku mít, chtěla jsem mu mít takovou, jako jsem já, takovou krásnou a pěknou a chytrou. A jenom mě vysvětlete, paní Jeleno, protože já samozřejmě v tom nejsem odborník, nedobrovolná sterilizace, co znamená to nedobrovolná? Nebo znamená lodou, nebo dneska už se to u nás snad neděje, ne? No, tak už by se to nemělo dít, protože vlastně několik žen, stovek žen se o to prosadili, aby už to vlastně v nemocnici neprovadili jako nám. Aha, a vám to provedli jak? Mě to provedli v roce 1990 po druhým císavským řezu. Mm -hmm. A bylo to na porodním sále, kde přišla sestřička, měla takové dva papíry a říká, musíte něco podepsat a taky říct, chtěla jméno holčičky a chlapečka na jednom papíru, a na druhém papíru se měla vlastně podepsat tu sterilizaci. Aha. Absolutně nevím, co tam bylo napsané, nečetla jsem to, měla jsem velké bolesti, vzala jsem. Před... Ano, přímo na porodním sále podepsala. Odvezli mě na operační vlastně pokoj, kde mi provedli vlastně druhou uh, jakoby řez. Druhý císazský řez. A přitom mi hned udělali tu sterilizaci. Aha. Nikdo předtím o tom se mnou nemluvil. No a oni to udělali více ženám, nebo se ano, to dělalo? Ano, více to... ženám. Dělalo se to v, uh, v roce jakoby před tím 89 se to dělalo. 90. že jo, to bylo Aho. ještě komunismus. Takže tam za trošičku bylo to trošku jiné. Bylo to v tom směru, že vlastně některé sociální pracovnice docházely za těma maminkami a vlastně jim říkali, že to může být jako antikoncepce, jo, takže si Aha. mají to nechat provést, takže ženy třeba řekly, že ano, anebo taky jim za to nabízeli penízky, Aha. například na pračku a podobně. Ty rodiny byly takové tisně, jakoby, jo, nějaké finanční, takže si to vlastně přijali, nebo taky dokonce zastrašovali, že jim můžou být odebrány děti. Tak to bylo asi to nejhorší, kdy ty ženy vlastně na to, že reagovaly a nechali si to udělat. A týkalo se to zejména romských žen, nebo všech žen? Tak já můžu teďkom říct, že se to netýkalo jenom romských žen, týká se to i neromských žen. Neromské ženy s námi teďkom taky spolupracují, komunikují, takže je to vlastně problém jakoby, jak romských. A teď neromských. už je to tady menší, nebo tady to snad není, ne? Tak už to teď není, no. Říkám, my jsme se o to prosadili, jinak by Ale to byste, možná ještě bylo. Ale vytvořila nějaké společenství, nebo jste byla v něm aktivní, že jo? Ano, máme takový spolek žen a v tom spolku žen jsme vlastně říkali, co bychom rádi pro to udělali. Zdělali. A jedno z toho bylo, že jsme chtěli, aby se to už neprovádělo jako nám. Ano, a druhé, podepsat ty papíry. Ano, podepsat to. ty papíry. A druhé taky ještě je to odškodnění, abychom dostali... Uhum. A dostali jste ho? No, my jsme ho ještě nedostali, už je to 15 let. No, tak oni asi čekají, až vám stoupnou úroky. No, tak já nevím, jak No, ale uvidíme. No, ale. Uh, druhá věc je, že vy jste teda uh, vlastně se tomu věnovala pár let a vy se údajně potkala i s tou paní doktorkou, která vám to dala podepsat, jo? Ano, potkala jsem se s tou paní doktorkou, protože jsem měla možnost jakoby udělat takový menší výzkum v porodnicích. Takže paní doktorka seděla naproti mně, kdy vlastně v roce 1990 byla u toho. A když paní doktorka zjistila vlastně, že jsem to já, tak jsme se o tom, že nějak... Bavili? Bavili. A ona mi řekla, kdyby byla ponaučena jako teď, tak by se mi to nestalo. Hmm. Tak jsem si říkala, to je přece doktorka, ta by měla být znala. Já vím, no, ale tak to je taky daný jaksi vývojem toho vzdělání tehdy a dneska a podobně, tak ono to. No, já, asi to bylo líto dneska zpětně. Ne? No, to nevím, jestli to bylo líto, ale já jsem v ten moment měla úplně jako jiný nejpoci. pocit, protože hmm. bych tam na ní skočila. Hmm. A co vy jste, když jste to zjistila, jak jste to zjistila? No, já jsem to zjistila vlastně až na další den kdy přišel pan primář a sdělil mi, že už nikdy nebudu mít děti. Mám řek. Ano, mě bylo 21 let. Hmm. Byla jsem hodně mladá. A teďko jste teď jste to řekla? jste hodně stará. No, nejste hodně stará. Řekla jste to manželovi teda? No ne, já jsem to neřekla manželovi, no. protože mu to řekl personál. personál. On tam přišel s mojí maminkou. A vlastně oni mu řekli, co mi provedli. Tak manžel tam začal nadávat, že u toho nebyl. No. že ho měli zavolat, že taky vlastně má k tomu co říct, že jo, no, tak byl přítomný. Boli. že. No tak to jste asi nesla těžce? No, tak nesla jsem to těžce, ale manžela chtěli tam vyvézt jako policie z té nemocnice. No, protože tam jako, že dělá scénu. No, dělá scénu, no. A co jste dělala jako profesi? Já jsem v té době ještě nepracovala a pak jsem se rozhodla teda, že začnu dělat něco pro sebe, no. protože děti rostly tak jsem šla na střední školu a začala jsem jakoby studovat střední školu s maturitou, asistent pedagoga Aha. a tím jsem vlastně zjistila na televizi, na teletextu, když si běžel teletext, ano, ano. ještě žádný... Aby vás Igore ale to když si bylo... <laughs> Zaučíte potom. <laughs> Zkuste si to sehnat. <clears throat> žádný Facebook ještě nebyl. No, to je takový Facebook no, z pravěku. Nic nebylo vůbec. Tak jsem si tam přečetla, že někde v tom nějakém združení se scházejí ty ženy... Aha. které vlastně mají tento problém, tak jsem si říkala, jo, tak já tam patřím určitě. Takže já jsem tam došla a začala jsem vlastně o tom mluvit a začala jsem se víc tomu Angažovat věnovat. A věnovat. No a vy jste pak teda, se, jste se stala asistentkou pedagoga? No ano, po těch pěti letech teda jsem udělala školu, no. ale jsem vlastně jako terénní pracovník. Terénní pracovník. Si... A dneska teda to, co děláte, děláte co? Dneska dělám terénní práci. No tvojím, já vím, ale já nevím, co to je terénní práci. No terénní práci, chodím do rodin. No to já nevím, pomáhám, já to neznám. Pomáhám rodinám. No, jo, s dětičkami. ale, s dětmi, no, ale tam jsem četl, že jde o tu snahu dostat ty děti z ústavu v rámci teda možností zpátky ano, k rodinám a tak. Ano. Tak ta práce je taková, že když chodíme do těch rodin, tak jim pomáháme, docházíme s nimi k lékaři, na očkování, na úřady mm -hmm. a podobně, aby se tam nevyskytlo, aby vlastně je neodebrali školství, že jo, máme taky, tak jako jo, musí no, chodit aby do té Zanedbali tu péči. Zanedbali, ano. No ale tak má to, má to efekt, vidíte Má to na... efekt, určitě. Tu práci dělám 15 let, kdyby to nemělo efekt, tak už tam dávno nejsem a možná bych zametala cesty. A za těch 15 let se to taky zlepšilo nějak? tak určitě ano, zlepšilo se to, protože spolupracujeme s právní ochranou dětí, Aha. chodíme s těma sociálníma úřadama, jako to se říká sociálka, ano. ty děti už naše ví, kdo je co, jo, jo, když přijdou, a sociálka přišla, Aha. jo, ty naše děti už to tak říkají, jo, jo. Mají trošku obavy, ale když tam vidí nás, tak ty obavy nemají. Jo, že je to uklidně. A prosím vás, a už víte, jak, je, jak jste se dostala mezi těch sto žen? No, když abych jste řekla to... pravdu, já nevím, jak jsem se tam dostala. Já jsem pořád točila za těch 15 let, samé dokumenty, všude jsem byla v zahraničí a podobně. Já opravdu nevím. Vy jste měla někde projev dokonce, že jo? Vědete já to? jsem měla projev vlastně v OSN. Jste v, Americe. Měla v OSN projev. Ano pane, Jako tam u toho hlavního půdníku. Ano, přímo u tam toho jste pultíku. byla, jo? Ale mluvím česky, nemluvím anglicky. To mě je jedno, mě stačí, že jste tam byla. <laughs> byla jsem tam, bylo to výborné, jako můžu jo, říct. A o čem ano. jste tam mluvila? Mluvila jsem o testeralizaci. Jo. O té nedobrovolné. A to jste měla napsaný projev, jo? Měla jsem napsané něco, ano. No ne Vět... něco. Většinou ráda mluvím tak spontánně. No tak v OSN není dobrý říct, nazdar, <laughs> tak pár slov. <laughs> tak určitě to ne. A tak určitě jsem něco měla napsané. Ano. No. A jako bylo to o té nucené sterilizaci? Ano. Ano. A popisovala jste i ten svůj příběh? Ano, tam svůj je... příběh, a aby mě viděli, že jsem to já. Ano. No tak vy jste světoběžnice, že jo? Jsem hodně. Pořád barím kufry a pořád jsem na cestách. Jo. Mm. A všude cestujete, nebo různě cestujete v rámci té problematiky, ne? Ano. jo? Ano. A kde všude jste byla teď? Wow, no tak. Wow, říkáte. <laughs> A je vidět, že jste světanda Takže teda. O toho wow. lonského roku, kdy vlastně mě nějak uznali jako nejvlivnější ženu, tak se to rozjelo, že jo? Tak se to rozjelo úplně nemožně. No to je bodej, tak no jsem tak to je dní balila kufny a manželovi říkala pápánou. Chudák manžel, necítí se malinko přitlačený takový? Já, možná, že jo, já nevím. Jako... Vám je to jedno, jste se ho neptala? Nebo... <laughs> ne, já se ho neptám. <laughs> tak mu kupte aspoň voříšky nebo něco? <laughs> On má doma pejska. On má pejska, <laughs> No tak to vyhrál, no. No a tak, a kde jste teď cestovala třeba? Tak například jsem byla ve Finsku, byla jsem v Bruselu, ve Štrásburku jsem byla, tam Aby jsem tam, často. Tam jezdíte často v rámci té problematiky. Ano, ano. No a uh, ono se to v některých zemích pořád děje, že jo, asi? Určitě se to teda děje. A v těch míň vyspělých zřejmě, že jo? Děje se to, ale taky byly už někde ženy i očkodněné, jako například no. ve Švédsku už byly očkodněné, ale i v Japonsku je očkodnili už. No, vy pořád říkáte, kde je očkodnili. No jo, ale... protože nás neočkodnili, proto to říkám. No, tak to by vás měli očkodnit, to je jako no. ráz, Já pořád nevím. jezdím tady do Prahy, jo, pořád jezdím s ministrem Babišem a tak dále, takže. Tak ať vám to dá ze svého. <laughs> to teda nevím. <laughs> Když budete jezdit hodně, on vám to dá, aby od vás měl pokoj, no. no já to nechci od něho. Ne? Ne, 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 ne. Tak to Děkujeme. vám patří všechna čest. Děkujeme. Elena Gorolová.